celé Ličkovo náměstí plné čarodějnic. Tradiční akce spojená s takzvanou Filipo-Jakubskou nocí se letos už po 17. konala v pražském Karlíně. Před 17 lety jsem měl pravděpodobně volnější duben, takže jsem ho využil k tomu, abychom poprvé zkusili pár soutěží, a od té doby už 17 let stále kolem 30. dubna před 30. dubnem soutěžíme. Náměstí se zaplnilo soutěžními stanovištěmi. Část byla určena pro děti ze školky, část pro mladší školáky. Děti soutěžily v čarodějnickém hokeji, hodu na čarodějnici, skořápkách, čarodějnickém zápase nebo v letu na koštěti. Prostor byl i pro soutěž krásy, nebo spíše kreativity při výrobě kostýmů. Nejstrašidelnější čarodějnice dostaly diplom a keramickou sošku. Já jsem luxová čarodějnice. Rej čarodějnic byl zakončen přeskokem přes oheň. Pro Zprávičky Krištof Vilgus, televize Reflex.